Tak ahoj, já vás zdravím dalšího dílu této série, kde hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje War Selection. Dokonce je tam napsané, že to tam je české a česky a slovensky. Jako nemůžete člověk si vybrat, je to tam prostě takhle rozpolený, ale zatím to vidím spíš ve slovenštině, tak nevím, jestli tam je někde čeština naskovaná. No, každopádně jdeme rovnou na to, já akorát nevím kde, jo, tak se asi trochu upšíme. Vypadá to trošku jak tyjo, ten, ježi, jak se jmenuje ta dva kamena, teď jsme v dvě kamene. Vypadá jak Age Empires, ale mám vzdáleně, no ale dvě kamene, no. Teď se v tom člověk trochu vyzná, to je taky. Zkusím dát, ale sakra tady, chci se v tom vyznat, no chci soukromu, ale nechci vytvořit, no tak zkusím dát připojit, no ale tam musím dát klíč té relace, sakra. A tady si můžete koupit nějaké věci, technické vody. Tady jsem nastavení přehrát. Jo, to asi já se v tom vůbec nevyznám. Jo, vy jste. Jo, a to je. Jo. Nedostatek obilí, na to vidím taky. Až. Jak to jde? Dělali teď jídlo. Jo, ale sakra, tady se v tom vyzná taky. A jak to mám udělat? Zběr, jo, tady jsou ty bobulky nějaký. Jak je, jsem pošlu. Mně to píš, že mám posádku, ale jak to udělat, sakra. No, teď tam jsem zpět pokulí, sakramenty. Tak já nevím. To je nějaký zakletý. Jedno nebo více. Pšia, to se změnilo materiálu.
kterým pravidla čtko? Vždyť to mačkám pravidla čtko, tak já nevím. Ty vole, tady se to zase zmínilo. Je leda, že by ta... Oltář, to je kde, sakra? Oltář. A kde je ten oltář? Se úplně. Oltář, kde je oltář? Tady jsou vlastnosti. Tady je rychlost, takže asi... Tak nejprve tam bylo, že mám pravým tlačítkem to sbírat bubule, pak nějaký to a sakra oltář. A teď co? Kde to je oltář nějaký? Zasraný. Fak nevím. To jsou formace. Ale tak to fak nevím. Odejdu z toho tutoriálu trochu. Zkusím schýt jenom tak ze strany, anebo že bych zkusil, jestli tady je nějaká kompilace, tady je napsaný meme kompilace. Jo, kež by se takhle tak chodili, jak tady na tom. No, dobře, tady to necháme. Každopádně, kdokoliv chce, tak si to může zkusit, je to stažený, jestli jsem to říkal teď na Steamu, je to zdarma, je to plná verze, myslím. A je to i v češtině, takže není problém, nebo ve slovenštině. Tam bylo český, ale jméno slovenský, tak nevím. A já, když jsem šel do tutoriálu, tak to bylo anglicky, ale myslím, že to zase nebude problém. No. Tak to samozřejmě můžete zkusit. Mě to samozřejmě zajímá, graficky to vypadá tak nějak jako fajnově, ale já nevím, no. Jsem něco dělal zase špatně, no prostě Honza, no. Prostě, jak to dělá špatně. Tak jo, tak děkuju moc, jestli mě sledovali. Počkat, teď se ukázoval obsah na čítání. No, asi nic. Tak jo, díky moc, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu rád, samozřejmě, no a příklad se vidíme. Tak jo, čau, ahoj.